Já řeknu jako, že ahoj všichni, vidíte u dnešního videa. Dneska jsem tady s Frančem, ty jako pozdravíš. A tak nějak, no. Ok. Tak prostě spontánně. Ahoj všichni. Ahoj. Vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude speciální, protože dneska tady mám speciálního hosta a tím je Franče. Ahoj všichni. Takže dneska pro vás máme challenge, kterou jsem ještě nikdy netočila. A mám tady teda... Máme tu spoustu věcí. Celý svůj make-up prakticky. Všechno, co ona používá doma, tak si vzala sem ke mně do Prahy. Já vám tady natočím další záběr, že to nebude vidět. A vlastně... No a vlastně ta challenge spočívá v tom, že Franče mě teda bude zkusit namalovat. My jdeme asi za 2 hodiny do kina, takže udělejme líčení do kina. Ano. Tak jo, tak nebudem to dál zdržovat a jdeme na video. Čím začneš? No, ten foundation nebo něco takovýho. To bude nejspíš. Musím to ukazovat? No, tak jako ukaž to. Já nevím, jestli to vůbec vidí. Tak tady máme jednou ten... Rimmel London Match Foundation. Ne Perfection. No Foundation prostě, no. Prostě make-up. Já nevím, jak to dělat. No, dej mi to na pleť a který štětec by si vybral? Tak asi tady to. Jo. Je. Jo, normálně mi to dej na pleť a tím to rozetřeš. Nevím kolik, takže je to takový. To je jedno, odhadni to. Mám bílou postavu. No. No. To je tam, nevím, kolik toho potřebuji, že? To pozná. No. Ale to rozetře pořádně, to nejsou přechody. Ty nebudeš odhad sebe, tu ty budeš ten make-up artist. Proč myslíš? Nevím. Jako musím se přiznat, že jsem už občas, nebo víckrát, párkrát maloval i moji sestru, protože jak... No jako já jsem její velká sestra, dalo by si skoro až říct. Jak nikoho nemá, kdo by jakoby nějak pomohl, nebo co, tak vždycky přišla ke mně a ptala se mě, no. Takže už jsem to trochu... si naučil, akorát to mi nový starý tým brush, nevím. Já to doma dělám. Beauty blender. Já třeba úplně miluji, když holky mají udělaný jakoby ty eyeshadows. To jako když to sedí, tak jsem tak. Hodně spokojený. Co bys udělal dál? Tak jo, ten, tady to. Na, nejdřív obočí. Obočí? Jo. A tě mnoho učišeš a nejdřív to vyplníš tohle tuškou, ale už je jakoby malá, no, jsem zkoupit nebo. Ale dá se to. A pak... Tady jedna toto paletka ještě. Pane, vyzvědavá to obočí. Tady tu pastelkou, protože s tím se to fakt dobře. No, budeš ještě vyplňovat gelem. Bych to chtěl smazat, tak tady nemáš nějaký ten? Jo, mám. Máš tady tento. Super. Špička, s tady tím, s tou pastelkou dělat špičky je těžký, jako. Ono to pak můžeš jakoby i korektorem jakoby zafixovat, aby to bylo rovně. Chápuš? Chápu, no. Ne, no, teď to zkus udělat tím, mám tady moji oblíbenou paletku od Gabriela Salvet. A tady na to máš štěteček. Nejdřív to namočíš do tohohle a pak použijem tenhle ten nástroj. Okay. To je jakoby na vyplnění vlastně. To bílý na co? To je, aby se s toho udělal gel. Obočí si myslím, že se mi určitě nepovede, protože... Nevím, no. Na to obočí jsem upřímně úplně nejvíc věděla. Ještě je něco chybí, tě.
dělal obočí sestře, tak jí to jako... U ní to umím jako hodně dobře. Ale tak jak to půjde. No. Nejlepší, ona si to pak udělá sama, až půjde do kina. Tak a teď teda prej korektorem budeme dělat? Teď korektor, mám tady Essence Camouflage. A ještě jsem sama teda používala, je úplně nový. A je v odstínu 10. Jsi říkal, kde jsme to koupili? V DM-ku. Dneska jsme ještě byli v DM-ku, tak to tam koupil. Já jsem si koupil na čočky, jakoby roztok. Tak ona si koupila v DM-ku. Ten korektor. Co já vím, tak se vždycky musí dělat takový ty trolníky. Mm-hmm. Co ještě kde? Tady myslím? Mm-hmm. A už nevím. Prostě na nedokonalosti a tak. Dokonalosti. Nos. Mm. Asi nějak tak. Jaký bys použil štětec? No, vypadá si tady tím, no. No, spíš asi tady tím. Mm-hmm. Tady. Tady tím? Jo. A tady to je na co? Ten mám na korektor pod obočí. Jo. To upřímně zvědavá. Jako obočí to už vím, že se mi nepovedlo, toho musíš pobírat. Sama, ale tak opravdu. Budu se snažit v tom auger make-up a protože jako rád zase maluju, tak chci být architektem, takže jakoby design tak nějak taky mám. Takovou, jakoby umět designovat něco, to mi taky jde. Máš vůbec štětce na tu paletku, na ty stíny? Nebo neset? Já mám jenom jeden. No, zapomněli jsme štětce a no. Teď jdu pro štětce od tak. Sestry, takže hned jsem zpátky. Já jsem upřímně zvědavá, jak to zatím vypadá, ale nebudu se koukat, koupnu se až na konci. Jo, tady mi to toho zapomněla ještě. No, já jsem se nekoupila. Dobře, no, nic se ne. Nepřijímá si to, tak budu to. No tak já nevěděla, jestli jste dal i na ten korektor. Vanessa to patří všechno sestře. Zdravíme Vanessa. A určitě z toho něco budu použít. Já jsem mi totiž na tyhle sty jsem mi koupil spíš. Znáte Wish. A tam jsem to koupil úplně zadarmo. Jako já jsem akorát platil jenom ten shipping. Ten transport, já nevím, jak se tomu řekla. Štětce zadarmo vlastně. A říkala mi, že jako hodně spokojená vůbec, jakoby, nejsou vakely, jako nepohybují se nějak, jako že jsou stabilní, jako že fakt dobrý. Že jako docela kvalitní, ukáž. Kvalita jako dobrý, no. Jo, i ty štětiny jsou docela dobrý. Přesně, jsou hodně měkký, prej, tak jako dobrý. Jenom zadní opravu neberte to. No. Teď to musíš nějak zafixovat. Fixing powder, ale to je jenom pod očima, ne? Ne, to je na celé obličej. To je transparentní, jakože je průhledný. To je můj oblíbený pudr od Gabriela Salvat. Všichni už znáte. Musím něco vidět? Mm-mm. Ne? Už vidím to tam hovno, jestli se to něco. No, tak ono je to průhledný. Je to jako, proč teda bílý? No jako ono to je bílý, ale když to dáš na tu pleť, tak je to transparentní. Mám taky ty vlasy. Teď bych dala bronzer. Bronzer, jo. Too Faced se to jmenuje, co používá Jančo. A je v odstínu Milk Chocolate. Podle mě to je hodně hezký udělaný, takže taky byl drahý jako prase. Ona ty peníze jen tak mimochodem. Ne, ty máš to říkat. Když já taky dávám za vlasy z tisícovku, takže. My jsme tak inteligentní, my tady prostě malujeme na bílé povlečené postely. A takhle se to vlastně dělá. Mhm. No, všechno se šel na pryč. Ne, to nejde, bro. To nevadí, to vybandíš, fakt? A to bude moc to tmavý. Nebude tmavý. Podle mě to je moc tmavý. Já se nevidím, no, takže... No jako... Hele, dělej jak myslíš, já to nechám celý úplně na tobě. No by to bylo lepší, no tam to je moc prostě. Mně se taky jedna strana vždycky povede méně, než se druhá. To potřebuji nevědět na trochu pryč. Aspoň trochu.
Tak, můžu na ty oči konečně? Jo? Jo. Ty se úplně na to těšíš, ne? Jo, protože ty oči. Co jsme většinou, 90% vždycky mě povedou, takže. Tak jo. Na ty oči používám, nebo budu používat, bo sestry, já jsem ji koupil, jakoby, jak se tomu řekne, eyeshadows palette a od jedné youtuberky z Německa, Dagi B, možná ji znáte, někdo z vás. A ona je prostě fall in love with it, jo. A takže budu taky používat tady ty. A takže máme jednou takovou jakoby smíš tmavší variantu, spíš do hněvá. Teplejší barvy. Teplejší barvy a tady jakoby ty jsou ještě teplej, ale spíš do červená. A já si myslím, že asi... Tato barva je nádherná. Přesně. Já si budu... Ty nechceš být nějak markantní, že? Já to nechám na tobě. A tak půjdu to s těma barvami. Tak my první velmém... Dobrá otázka, ale ještě... Tak první budeme používat ten kamel. Jakoby nejtmavší samozřejmě. Ne, promiňte, vlastně ne první to vysvětlo. Tak ten Nostalgie, nevím, jak si to správně vyslupuji, ale Nostalgie potom teda vemám ten kamel. Trochu té Foxy, namícháme to možná i s tím kamel a potom ten Bluff, to je takový jakože... Tady to. A to bude snad vypadat dobře. No jako ty obočí, jako, nevím, no. To vůbec nesedí, ale dobře. Já se tak předělám. Tak, jdeme do té tmavší, kamel. Foxy, tady to. Namícháme to nejspíš trochu s tím kamel. Aby to nebylo až moc červený, aby to fakt jako decentně. Ten se taky budeš dávat? Jo. Teď jdeme na to, na ten Bluff, ten, který je hodně... Více ryb, nevím, jak se to třpitivý. Třpitivý. Třpitivý nějak, tak se tomu říká, tak. Prostě třpitky. Třpitky, no. To dáme do toho eye corner, jakoby... Dekoutku. Dekoutku. To úplně dole, tady to je... Víko. Víčko. Jak víčko? Víčko. Víčko. Ježiš. Jak tomu říkáte víčko, jo? Jo, oční víčko. Jo, oční. To je čeština skills. No. Já třeba ještě rád to dělám highlighterem, jakoby... ty oči, protože to je hodně vidět. Jo, tam to zrcadlo, jak to hezky svítí a ty to natočíš jakože reaction, jakože... Jo. First impression. A ten highlighter je nádherný. Jo, než to začnu dělat, tak tady takhle je to samý. Od té samé youtuberky z Německa a má jakoby highlightery, má ty eyeshadow palettes a takhle i ten highlighter právě takhle má krásný barvy podle mě. Jednou takhle Ibiza má, champagne, to moje sestra hodně používá, je to hodně jakoby přirozený a super prostě, no. Ten glaze, to je jakoby už hodně jakoby třpitivý. Jako udělám to fakt hodně decentně, takže moc toho není vidět, ale... Určitě. To vám pak natočíme, jakoby zblízka. Mohl jsem udělat ještě trochu něco tmavší, ale podobně zatím dobrý. Chtěl jsi natural, máš natural. Můžeš teda vlastně i na nos a pod obličí. Co s tím úplně hraješ? No, protože mi to si dostal trochu do obočí. No jako, nevím, dneska mi to nějak moc nejde. To ona používá Panoramico Again Oil Volume Mascara. Od Gabriele Salvet. A ta je moje nejoblíbenější. S Argan Oilem, takže. Tohle děláš taky? Mhm. Tak první dva rosy. Nežiť nahoře musíš.
Máš systém už? Jo. Nahle. Chybí ještě něco? Tak tady mám poslední lesk na rty. Lesk na rty, to ona používá Essence. To je tvoje oblíbená, ne? Takže kamera se nám vypla, když mi Franče dodělával ještě lesk na rty, takže to není nějak extra důležitý. Takže tady vidíte vlastně výsledek, já jsem ho ještě neviděla. Vlastně teď uvidíte moji reakce. Ale můžete teď napsat do komentáře, jestli si myslíte, že se mu to povedlo nebo ne. Co myslíš ty? Jak by si zhodnotil svoji práci? Jo, jako... Mně se to jako líbí. Klidně takhle dneska do kina může, akorát obočí si musí trochu udělat, protože to se mi moc nepovedlo. A jako jinak celkově ten make-up jako takový... A straně jsem tam nedal opět všude foundation, takže... Ale jako... dobrý. Tak jo, tak dobře. Mně se to líbí. Takže, jak bych to zhodnotila? Ten make-up je dobrý, akorát to asi úplně nejlíp jako na to. No, říkám, že obočí. To obočí je strašný, ale jinak ten bronzer není špatný, ten highlighter se ti povede. Ty řasy si dělám víc, ale ono to je těžší malovat někomu řasy, takže to je v pohodě. Ale ty stíny se ti asi povedly nejlíp, ty jsou takový natural. Žilko. Ale jo, ale na kluka dobrý. Takže tohle jsou od stíny, hezký modrý. Máš od modrý oči, ne? Mhm. Jo. No ale jak vidíte, obočí je prostě úplně na hovno. 8 z 10. Takže to už bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud budete chtít víc videí s Frančeskem, tak dejte like. Tak jo. Takže já si myslím, že se bude dnešní make-up povat. Určitě něco spolu ještě natočíme. Jo, to určitě. Mějte se krásně a u dalšího ahoj. Videa. Ahoj. Ahoj.